Vítejte u podcastu Náš nový Jičín. Mé jméno je Krištof Novák a mým dnešním hostem je Pavel Sedlář. Rodák z Nového Jičína, který stál u samotného zrodu uskupení Náš nový Jičín. Ahoj, Pavle. Ahoj, Krištofe. Pavle, začneme tak nalehko. Ty žiješ v Novém Jičíně celý život, narodil ses tady. Co ti tady vlastně drží? Tak dobrý den ještě jednou. Drží mě tady v Novém Jičíně to, že jsme krásné město a hlavně známí rodina, známí a kamarádi. Je tady skvělá komunita lidí, máme tady dobré zázemí a snažíme se tady vychovávat děti, tak jak nás vychovali naši rodiče, tak vychováváme naše děti tady. Nejsem ten typ, který by někam jezdil do zahraničí a tak dále, jsem radši tady doma se svou rodinou, se svými blízkými. Když už si nakousl to vychovávání dětí a rodinu, tak jak je na tom tvoje rodina vlastně, kolik máš dětí a tak dále? Jsem ženatý, vlastně mám skvělou ženu Lenku a 3 děti. Vychováváme spolu 2 holky a 1 syna. U tebe se dá říct, že děti vychováváš tak nějak nejenom ty vlastní, ale i všechny ostatní. Čemu se věnuješ celoživotně? Co je tvoje profese? Vlastně odmala jsem hrál lední hokej, byl jsem v kolektivu dětí a to mi zůstalo i po vojně, když jsem vlastně odmaturoval, pak jsem šel na vojnu a po vojně se objevilo, co budu dělat dál, tak jsem se dal na trenéřinu. Začal jsem trénovat lední hokej, kde vlastně jsem vychovával a trénoval děti různých věkových kategorií. No ale pak mi to bylo málo, nebo spíše jsem viděl, že ten hokej není na celý život. Tak jsem najednou objevil v výběrovém řízení, že se hledá místo pedagoga v našem středisku volného času, tak jsem se tam přihlásil a vybrali mě a pracuji tam dodnes. Kolik už je to let? Je to 16 let a je to nejlepší práce na světě. Tak to bych chtěl o své práci říkat tuším každý. Pojďme se teďka podívat na hnutí Náš nový Jičín. Jak to vlastně celé vzniklo? Kdo byl u zrodu té myšlenky? Jak to začalo? No, vlastně já se o politiku zajímám skoro celý život. Už v roce 1990, když mi bylo 9 let, tak jsem vylepoval plakáty Občanského fóra tehdy na hlášku, která byla na plakátě Kdo když ne my, když ne teď, jak když dnes OF, nezapomenu do konce života, volte číslo 7. Uvidíme, jak budeme mít číslo my ve volbách, třeba tu šťastnou 7. No a vlastně tam od té doby se zajímám o politiku, ať je to celorepubliková i naši místní, ale vždy jsem si říkal, jako, že na to mám čas. No a teďkom nastalo to, že v roce 2024 se začala řešit tělocvična vlastně u základní školy Tyršové a to už byl ten první vlastně kamínek do mozaiky, že to už nemůžu jenom tak nechat, protože místo, aby jsme postavili velkou tělocvičnu, tak město rozhodlo, že se bude stavět malá. A já, který celý život se zajímám o sport, spolupracuju se všemi sportovními oddíly a kluby, s každým si vždycky vyhovíme, tak jsem se sám sebe ptal, proč vlastně malá tělocvična. Tak jsem to začal řešit, zašel jsem i na zastupitelstvo, pak byla komise, kde nám architekti říkali, že velká by byla 3krát drahší, což si myslím, že není pravda. No a tam se zrodil ten nápad. Jednou večer jsem tak ležel doma, napsal jsem si asi 8 názvů, kterých jak bychom se jednou mohli jmenovat. No a pak jsem zašel za Mončou Vindišovou a Zuzkou Rosovou a řekl jsem jim o tom nápadu. Holky obě 2 souhlasily, říkali, že to je skvělá myšlenka a že by do toho šli se mnou. No, pak nastala krásná situace, že Monča Vindišová čekala druhé dítě, tak řekla, že z časových důvodů s námi teďkom ten přípravný tým nebude dělat, tak jsme si řekli se Zuzkou, co budeme dál dělat. No a někdy v tomto okamžiku Jirka Klein vystoupil z ČSSD, protože se mu nelíbila ta politika, která na celostátní úrovni byla, tak jsme oslovili Jirku Kleina, jestli by do toho nešel s námi. Je to borec, pro mě je to borec, který něco dokázal v Novém Jičíně, který tady tvořil hodnoty a prostě proto jsme ho oslovili a Jirka na to kývl. Po nějaké době, kdy Monče se narodilo druhé miminko, tak zjistila, že všechno funguje tak, jak má, tak se opět vrátila a jsme tým, prostě vytvořili jsme tým, komunitu 29 lidí a dalších podporovatelů a za to jim patří velký dík, že nás poslali do voleb. Ty jsi zmiňoval, že ta prvotní myšlenka padla někdy v roce 2024. Jak dlouhá doba uplynula mezi tím, než ty si zavolal Monči a Zuzce a než se ten tým jakoby složil a začalo to mít nějaké reálnější obrysy? Teď myslím teda těch prvních pár lidí. Asi půl roku. Půl roku jsem to měl já jenom, přemýšlel jsem nad tím a
po půl roce, protože to bylo v září, když jsem vystoupil na zastupitelstvu v Novém Jičíně jako veřejnost, tak se to ještě táhlo s tou tělocvičnou a dalšími. No a tak jsme si řekli, že nejenom sport nás tíží, ale tíží nás i bezpečnost a další věci. Tak jsme si řekli, jestli do toho půjdeme, a řekli jsme si, že do toho půjdeme. A dokážeš si vzpomenout, kdy zhruba se přidal i Jirka? Myslím si, že Jirka se přidal asi přesně před rokem, někdy v červenci. Někdy v červenci se přidal Jirka a od té doby na tom děláme. Dobře, dá se tedy říct, že si to vlastně celé spískal, vymyslel ty? Dá se to tak říct, že já jsem ten, který založil Sdružení nezávislých kandidátů na náš Nový Jičín. Vlastně měli jsme asi 8 názvů a celý tým jsme se rozhodli, že náš Nový Jičín bude pro nás ten nejlepší, protože my žijeme v našem Novém Jičíně, je to náš Nový Jičín, chceme náš Nový Jičín, tak proto jsme vybrali tento název. Většinou, nebo tak, když někdo něco vymyslí nového, tak se často staví pak do té role lídra a ty to neděláš. Nebo jsi číslo 4 na kandidátce. Proč jsi tak rozhodl? Tak rozhodl jsem se z několika důvodů. Ten hlavní je rodina. Mám 3 děti a prostě ty jsou pro mě prioritní. I když kdo mě zná, tak ví, že prostě dávám maximum i do ostatních dětí, které vedu, a nejenom dětí, ale i seniorů a tak dále. Že to umím rozdělit mezi všechny. No a ten další důvod byl, že prostě jsme vybrali Monču jako lídryni. Monču znám 16 let, věřím jí, maximální podporu má moji, vím, jaké je. A další členové našeho týmu jsou skvělí. Jsem rád za ty členy, které máme, za všechny. Prostě tady budu dýchat, budu tady pro ně. A je mi úplně jedno, jestli jsem 1., 4. nebo 29. Prostě můj sen je dostat se do zastupitelstva a prostě mít vliv na dění v Novém Jičíně. Takže se dá říct, že v ten tým máš vlastně takovou důvěru, že je ti vlastně ve výsledku jedno, jak to dopadne, protože víš, že to budeme směřovat tím správným směrem, ať se tam dostane, kdo se tam dostane. Přesně tak. I kdybych se tam nedostal, tak věřím těm lidem, kteří jsou na naší kandidáce, že budou zastávat ty hodnoty, na kterých jsme se shodli na schůzkách a prostě za které budeme bojovat. Tady ta týmovost je mimochodem i pro mě jako hrozně důležitá věc, protože jsem do toho vlastně šel, že kopeme jako za všechny, nejenom sami za sebe, a hrozně si toho vážím, že to takhle máme nastavené, takže díky za to. Pojďme se teď podívat trošku do budoucna. Co by si chtěl vlastně v rámci hnutí náš Nový Jičín dokázat? Tak já mám na starost oblast sportu, volného času a kultury. Vlastně tomuto se věnuji, mám vystudovanou vysokou školu na toto téma a zajímám se o to už spoustu let. Vlastně pracuji ve středisku volného času, jak už bylo řečeno. Dále vedu i atletický oddíl nově, vlastně už 5 let, protože se postavilo nový tartanový stadion. No, takže bych se chtěl zaměřit hlavně na tady toto téma. A proto máme i další odborníky na různé jiné témata, ale prioritní je prostě, aby byl Nový Jičín bezpečný, aby jsme měli kde sportovat, aby jsme se tu cítili dobře jako doma, aby jsme neměli strach o své blízké a o sebe. A když bychom se teď podívali na ten aktivní život ve městě, což je téma, které ty teda máš na starost, tak co je podle tebe největší mezera v současné době? Kromě tělocvičny u Zoše Tyršova. No, to je právě ta největší mezera, aspoň pro mě, a myslím si, že pro spoustu sportovních oddílů je právě ta velká tělocvična. Ono je to teď téma, protože se o tom mluví, protože se má stavět malá tělocvična, ale když vezmeme halu ABC, za kterou jsme velmi rádi, kterou kdysi tady dovezli pan Gráca s panem Valentou, bohužel už nejsou mezi námi, ale za to jim patří velké díky a myslím na ně skoro každý den v tomto smyslu, protože bez nich by tady vlastně nebylo nic. No a když si vezmeme, že 3 velké oddíly a je to házená, volejbal a florbal se musí dělit o jednu velkou tělocvičnu, tak si myslím, že na naše město, okresní město Nový Jičín, bývalé okresní město, je to málo. Tak proto je mým snem se zajistit, aby tady bylo velké sportoviště, velká hala. A nemusí to být megalomanská hala. Nám stačí, jak bych řekl, plechárna, aby měli kde děti prostě sportovat a vybít si tu sportovní sílu a napětí. Ale samozřejmě není to jenom o té tělocvičně, je to i o dalších sportech a spolupráci s nimi. Chodím rád na fotbal, i když ho aktivně nehraju, ani jedno z mých dětí nehraje fotbal, ale máme tady vlastně 3 oddíly fotbalové, samozřejmě Nový Jičín a pak další 3 oddíly, a to je Žilina, Bludovice a Straník, a každá z těchto místních částí by potřebovala něco. Žilinské hřiště je vlastně veřejné hřiště. Tam se starají o to, ale kdokoliv tam přijde, pošlape jim to, když to řeknu laicky, a je to v pytli. A potom Bludovice. Bludovice se krásně starají o trávník, ale potřebovali by třeba zázemí.
Jo? A straník má krásné hřiště, ale zase by potřeba zavlažování. Takže není to jenom o tom, že prostě chceme velkou halu, ale musíme myslet i na ty ostatní sporty. Jo? A to nejsou velké položky, že bychom prostě všechno jenom do sportu. To tak není, ale prostě když mám na starost ten sport, tak bych se zaměřil, kde ty peníze získat. Jsou tady možnosti dotací, sponzorské a další věci. Rozumím. Já se ještě vrátím oklikou k té hale u Zeše Tyršova, nebo tělocvičně. Vyznívalo mi z toho, že ty vlastně bojuješ za to, aby ta hala nebyla využitelná jenom dětmi během školního vyučování, na což by upřímně asi stačila ta malá, ale aby se dala využívat i později v rámci odpoledních hodin ostatními sportovními oddíly a tak dále. Chápu to správně? No, ona popravdě by nestačila ani ta malá na to vyučování, protože já jako bývalý žák základní školy Tyršova, tak vím, že tam máme tělocvičnu, ale ona je malá. Na tu malou tělocvičnu sotva stačí na první stupeň. A další 2 až 3 vyučovací vlastně hodiny, vyučovací třídy musí docházet na halu ABC. A jestliže my postavíme malou tělocvičnu o velikosti volbového hřiště, tak to furt nestačí na dvě třídy, protože když ji rozdělíme, jak plánuje město ji rozdělit na délku, tak pořád ta jedna délka, ta jedna polovina bude menší než ta malička tělocvična, co mají teďkom. Takže si vlastně ničím nepomůžeme. Takže úplně k ničemu. Jo. A nehledě na tom, že prostě od 3 hodin, od 4 hodin můžou tam být další sportovní oddíly. Jo. Říkám, hala ABC je narvaná od začátku až do pozdních 10 hodin a naši děti malé 10 hodin prostě chodit z haly ABC tak není bezpečné. Rozumím. Ty vedeš, jsi součástí vedení 2 organizací, jednak Atletiky Nový Jičín, ale pak taky Focusu Nový Jičín, které jsou obě financované částečně městem, Focus asi úplně téměř a Atletika určitě vás podporuje taky. Pokud bys byl v zastupitelstvu, jak budeš přistupovat tady k tomuhle, aby to neznělo jako, že přihráváš sám sobě nebo svým organizacím? Takže nejprve bych chtěl ale poděkovat městu vlastně za podporu, ať je to Střediska volného času Focusu, který je příspěvkovou organizací města, tak také atletického oddílu. Ale ten, kdo mě zná a známe spousta lidí, tak ví, že radši myslím na jiné, než na sebe. Jo, já radši pomůžu druhým, než bych pomohl sobě. Já tady můžu říct s klidným svědomím, že Atletika Nový Jičín, i kdyby neměla ani korunu dotací z Nového Jičína, tak bude žít dál a budeme se starat o naše děti tak, jak se staráme do dneška. Jsme samozřejmě rádi za podporu, ale není to tak, že bych chtěl jít do zastupitelstva, abych rozhodoval o daleko vyšších dotacích pro atletiku. To není vůbec pravda. A kdo mě zná, tak to ví. Dobře, děkuju. Teďka se podíváme mimo ten sport. Ty jsi vlastně zmiňoval, že máš 3 děti. Co podle tebe tvým dětem v Novém Jičíně nejvíc chybí? Nebo co by tady potřebovali? Nový Jičín je krásné město, ale v posledních letech mi chybí nejvíc bezpečnost. Mám strach prostě posílat děti, ať je to přes park, bydlíme na Nerudovce, jo, přes Janáčkový sady a tak dál. Prostě u autobusového nádraží, potulují si to různé individua. Já za svých 16 let spolupracuji s hodně organizacemi, velmi si vážím městské policie. Městská policie mi vždycky na akcích pomůže a tak dále. Ale prostě nerozumím tomu, kdo rozhodl, že rájonoví strážníci nejsou mezi námi, mezi našimi občany. Kdysi chodili z rájonoví strážníci, to byli v louce, chodili po ulicích, chodili po sídlištích, bavili se s lidma a ty to chybí. A to je taky jedna z věcí, které jsme chtěli jako první věc udělat, vrátit rájonové strážníky do ulic, mezi občany, aby se cítili bezpečně. Jo, jasně. Dobře, souhlasím určitě i s tím zaměřením na bezpečnost, na to se ostatně podíváme v jiném dílu našeho podcastu. Teď se už blížíme k tomu závěru. Pokud bys měl říct jednu jedinou věc, kterou po volbách budeš chtít prosadit jako první. Bude to ta tělocvična, nebo máš v hlavě ještě něco jiného? Tak jestli bych měl vybrat mezi tělocvičnou a bezpečností, tak první bude prosadit bezpečnost. Prostě na strážnicích šetřit nebudeme. Já si vážím jejich práce, neskutečně si jich vážím. Myslím si, že to i oni můžou říct. A bylo by to jednoznačně posílení rájonových strážníků. Aby se naše děti, naši seniori a naše mládež a všichni jsme se cítili tady bezpečně. Dobře. Poslední nebo předposlední otázka. Pokud by ti přijala nějaká návštěva, která v Novém Jičíně ještě nikdy nebyla, na jaké místo v Novém Jičíně bys ji vzal a proč? Kde to máš rád? Co bys... Tak já mám rád celý Nový Jičín, proto tady žiju.
a máme tady rodinu. Ale určitě bych je vzal na Masarykovo náměstí, protože máme krásné zákoutí, máme krásné místní části. Určitě bych je provedl celým Novým Jičínem, ukázal bych jim, ať je to Žilina, Bludovice, Straník, Loučka i Kojetín, kde je mimochodem krásný výhled Křížek, ale a také Svinec. Určitě bych podporoval Nový Jičín jako celek. Já třeba osobně musím říct jednu věc, že nechápu, proč my jako město podporujeme skibus na Bílou, když máme tady sjezdovku na Svinci. Já třeba myslím, Bílá je skvělý rezort, ale ti si umí udělat reklamu sami. A já, kdybych měl ten vliv, tak bych určitě podporoval skibus tady na Svinec, kde můžou naše rodiny, naše děti, naše maminky, naše rodiče vyjet, jsou tady za 5 minut a skibus je odveze zpátky. Jo? Takže toto bych já určitě podporoval. Naše město, naše lidi, naše podnikatele. S tím určitě musím souhlasit. Máme tu výhodu, že jako jedno z mála měst máme vlastně vlastní sjezdovku a je super, že funguje pořád a měla by se podporovat, jak jen to jde. Máš ještě něco, co by si chtěl našim divákům, posluchačům vzkázat takhle v závěru? Chtěl bych jim ještě jednou moc poděkovat za to, že nás svými podpisy poslali do voleb. Moc si toho vážíme jako celý subjekt a budeme dělat maximum pro to, aby jsme se vám teď představili, aby jsme vám řekli naše vize, naše plány a uvidíme potom v říjnu. Takže přijďte potom v říjnu volbám, podpořte toho, koho budete chtít, volte stranu, která vám bude nejblíž a mějte se hezky. Krásný zbytek prázdnin. Pokud už to vyjde až po prázdninách, tak dětem přeji šťastný vstup do nového školního roku. Mějte se hezky. Díky moc, Pavle, mějte se hezky a budeme se těšit příště. Naschledanou. Naschledanou.